Otevři si svého labubáka. Ze slot autu nám přišli labubáci, mončičáci, 100% originál, žádný fake. Já bych si nějakýho rozdělal, ale jenom takhle v té krabičce zapečetěný s ověřovacím QR kódem je garantováno, že je to 100% labubák. Takže otevření necháme každým. Dlouho jsem si říkal, za kolik labubáka dáme na krám. Chtěl jsem samozřejmě cenově porazit Alzu, na který je za 1999 korun. A jak jsem tak chodil po krámě, uviděl jsem toto. Ano, rok, ve kterém František Janeček založil Javu. Na počest založení Javy bude labubák stát 1929 korun.